Přihlaste se k odběru mého kanálu. Společně odhalíme tajemství minulosti. Prosím, nezapomeňte aktivovat zvonek. Dnes prozkoumáváme nekropoli Saqqara. 3000 let sloužila jako pohřebiště. Pohřebiště zkoumají archeologové z vícero zemí, mimo jiné i z České republiky. Pohřebiště skrýtá nejstarší pyramidy na světě, monumentální mastaby, hluboké šachtové hrobky a podzemní labyrinty. Celému komplexu věnují samostatný film. V této sérii videí bude uveden jako 6. díl. Námětem tohoto filmu je nejznámější stavba, Choserova stupňovitá pyramida. Z pověření krále stupňovitou pyramidu postavil architekt Imhotep zhruba 2700 let před naším letopočtem. Imhotep byl vysoce postaveným knězem školy mysterií Horova oka. Byl prvním architektem, který použil kamenné bloky ve stavebnictví. V dějinách lidstva je také prvním filozofem. Proslavil se mimo jiné jako astronom, chemik a lékař. Pomocí frekvencí elektromagnetického pole zvýšil vibrací aury, čímž zvýšil osobní elektromagnetické pole člověka. Pro vaši informaci, pan Tesla vyléčil svého přítele Samuela Clemence pomocí oscilátoru s léčivými frekvencemi. Samuel Clemens je známý jako spisovatel Mark Twain. Podle patentové přihlášky pana George Selakovského z roku 1934 bylo během krátké doby v domácnostech 10 000 vysokofrekvenčních zařízení a později přes 500 000. Imhotep léčil nemocné orgány tím, že uvedl pomocí léčivých frekvencí energetická centra člověka do rovnováhy. Dodnes je Imhotepa Esculap štáb znakem lékáren. Pro léčení lidí používá elektromagnetickou energii. Pyramida, kterou postavil, generuje energie na různých frekvencích. Telurická energie je soustředěna v oblasti Saqqara, kde jsou hlavní elektromagnetické uzly planety. Je to ideální místo pro stavbu pyramidy, protože žula jako stavební materiál pyramidy zde může vibrovat. Pyramida s žulovými bloky bohatými na křemíkové krystaly je schopna vyrobit negativní statickou energii. Energie vzniká vzájemným třením křemíkových krystalů. Dnes je to známo jako piezoelektrický jev. Místo, kde pyramida stojí, je důležité pro funkční využití pyramidy jako elektrického kondenzátoru. Podobně jako anténa ukládá pozitivní energii atmosféry do křemíkových krystalů žulových desek. V tehdejší době byl celý areál chráněn 10-metrovou vysokou zdí, která byla 550 metrů dlouhá a 275 metrů široká. Tato zeď je důležitou součástí pyramidového komplexu. Zeď působila jako akustické stěnící opatření a za tím účelem nemá žádné otvory. Je zde 15 falešných bran a pouze jeden vchod. Pokud by do oblasti pyramidy bylo více vchodů, mohla by vyrobená energie uniknout otvory ven, což bylo nežádoucí. Toto byl jediný vchod do pyramidy.
Jak vidíte, je vchod z tohoto důvodu velmi úzký a následná chodba je záměrně dlouhá. Byla postavena paralelně s energetickými vlnami. Chodbu tvoří galerie se 48 sloupy. Na začátku chodby jsou pevné stěny. Vzdálenost mezi sloupy se od vchodu směrem dozadu zvětšuje. V té době byla tato stěnice opatření používaná pro všechny typy frekvencí v horizontálním směru. Již zhruba před 5000 lety věděli lidé v Sakkaře, jak provádět stěnici opatření pro používané frekvence. Stavební úpravy okolo pyramidy mě přivedly k podrobnému posouzení stavby v pyramidě. Jako u ostatních pyramid na světě, i zde byl nejprve vytvořen tunelový systém. Nejdříve byla vyhloubená svislá šachta 7x7 metrů a do hloubky 22,5 metrů. Poté byly vyhloubeny na stovky metrů tunelů, místností a galerií. Při nynějších průzkumech byly objeveny tunely v délce 6 km. Po dokončení šachty byly vyhloubeny další místnosti. Jedna u samotné šachty a poté dvě, tři, čtyři a pět místností na všechny čtyři světové strany. Každá skupina místnosti produkuje jinou zvukovou frekvenci, která se v elektromagnetickém poli zvyšuje. Místnosti obsahovaly 40 000 alabastrových misek a váz, které vibrovaly na stejné frekvenci. Tvar nádob a kapalina, kterou obsahovaly, určovaly frekvenci vibrací, na kterou byla místnost naladěna. V místnostech byly položeny tyrkysově modré keramické dlaždice, které byly pravděpodobně supravodivé. To znamená, že elektrický náboj v nich nenašel žádný odpor. Páry, muž s ženou, v těchto místnostech meditovali a dosáhli vyšších úrovní vibrací. Na videozáznamu šachty v žulovém podloží sledávám, že stěny byly pokryty cihlami. Jednalo se o první vyrobené cihly. To je důležité z elektrotechnického hlediska. Imhotep použil cihly k izolaci žulového kamene v šachtě za účelem tlumení hluku ze spodních místností. V případě neprovedení této izolace by mohly žulové stěny v šachtě způsobit zpětnou vazbu získané energie. Všechna tato opatření byla důležitá pro zvýšení vibrační frekvence studentů pro realizaci jejich duchovního vývoje. Když byla polovina pyramidy ve výšce 44 metrů vybudovaná, mohla již sloužit k výrobě energie. Pyramida generovala tachynovou energii s nejvyšší vibrační frekvencí. Jedná se o neutrální energii vytvořenou mezi dvojici opačně nabitých částic, která je vyrovnává. Pyramida vytvořila obrovské elektromagnetické pole. Pyramida generovala několik frekvencí, které byly pro studenty důležité pro zvýšení jejich životní energie a jejich osobního elektromagnetického pole. Přestože byla pyramida pouhých 44 metrů vysoká, bylo možné vyrobenou energii použít jako elektromagnetické dráhy z čet pilíři. V posledních filmech z roku 2020 vysvětlují, jak se žulové kameny přepravují podle principu magnetického vlaku. Pro připomenutí zde opakuji scény z filmu. Pyramidy byly vybudovány elektromagnetické cesty. To byly jet sloupy v efektivní vzdálenosti pro přenos negativních iontů, které se v pyramidě vyprodukovaly. Každý jet sloup měl dvě cívky vyrobené ze zlatého drátu, které byly navinuty na jet sloupu.
Primární cívka byla ve spodní části a sekundární cívka v horní části. Čecou byl uzemněn zemi ve směsi solí. Kněží s vyšším vědomím dokázali převést jontový proud opačným směrem. Tyto cesty byly instalovány mezi staveništěmi, jako je pyramida a lomy. Úderem kladiva kněz rozvibroval krystaly křemene v dioritu, čím zaktivoval negativní jonty. Oba negativní náboje se navzájem odpuzují a tím dojde ke vznášení dioritu. Velké diority byly přepravovány na principu magnetického vlaku. Pomocí pyramidy vznikly elektromagnetické cesty, které byly vhodné pro transport materiálu. Zde se jedná o neutrální energii, která vznikla mezi dvěma různě nabitými částicemi. Tato energie, která neklade žádný odpor, je 27krát rychlejší než rychlost světla. Pyramida vytvořila tachynovou energii s největší vibrací na Zemi. Po dokončení filmu v roce 2020 jsem se z archivu dozvěděl následující. Abu al-Hasan Ali al-Masu Masuri, známý jako Herodotos Arabů, napsal ve svých knihách. Do kamenu bylo udeřeno kovovou tyčí a poté se kameny pomalu zvedly do výše. Je také známé, že Imhotep používal technologii výrobu betonu, která vypadá jako přírodní kámen. Nyní následují záběry z minulého filmu. Jak jsem uvedl v prvním filmu, nedaleko asuánských vodopádů na ostrově Sehel se nachází velký kámen od Imhotepa, na kterém je hieroglyfy uvedeno složení směsi aglomerátů, tedy od přírodního kamene k nerozeznání. Kámen byl objeven egyptologem Edwinem Wilbourem v roce 1889. Teprve později bylo toto písmo dešifrované. S největší pravděpodobností to napsal Imhotep, architekt první pyramidy elektrárny v Sakkaře. Ve sloupcích 11 a 12 je uvedeno, kde je možné najít důležité materiály pro výrobu betonu, který má stejnou tvrdost a vzhledem se podobá přírodnímu kameni. Sloupce 15 až 17 označují, které materiály, například krystaly křemene, musí aglomerát, který je schopen vyrábět elektřinu s určitou frekvencí, obsahovat. Ve sloupcích 18 až 20 je uvedeno použití betonu. Tím se dostáváme k nejdůležitějšímu zjištění při stavbě Velké pyramidy. Vibrace planety způsobily, že křemíkové krystaly v cihlách, ze kterých byla pyramida postavena, vibrovaly. Vibrace alabastrových nádob uložených v místnostech také zvyšovaly vibrace křemíkových krystalů. Vibrace způsobily záporný elektrický náboj. Toto je známé jako piezoelektrický jev. Celá pyramida byla masivním kondenzátorem negativní energie. Ale je potřeba něco vysvětlit. Existují dva druhy křemíku. Jeden vytváří záporný náboj, když vibruje a otáčí se doleva. To je případ litých cihel podle receptury Sehel Steli. Lité cihly byly izolovány bloky pemzy. Druhý křemík má kladný elektrický náboj a otáčí se doprava. Ten vzniká v žulových deskách, které byly použity k obložení vnějších stran pyramidy. Je málo známé, že stupňovitá pyramida měla ještě vnější stěnu. Původní obložení pyramidy bylo o 5 metrů dále. Dnes tyto vnější zdi již neexistují. Obložení pyramidy bylo odstraněno. Není nám známo, zda vnější stěna stupňovité pyramidy byla opláštěna stejně jako stupňovitá pyramida, nebo zda byly stěny šikmo opláštěny.
Tvar pyramidy je předpokladem pro výrobu elektřiny. Vodorovné vrstvy se směrem nahoru zmenšují a shromažďují elektrický náboj, stejně jako u obkladu pyramidy z žulových desek. Kladně nabité částice rotují ve směru hodinových ručiček. Záporně nabité částice rotují proti směru hodinových ručiček. Tím vzniká elektromagnetický vír mikročástic. Velmi vysoké frekvence oscilují. Vír energie v pyramidě zvýšil vibrační frekvenci a přeměnil ji na vyšší typ energie. Tato energie pak stoupala stovky kilometrů nahoru do ionosféry. Tudíž neutrální a vyvážené mikročástice představují Tachynovu energii. Jsou neutrální a proto na ně nepůsobí žádný odpor materiálu, kterým jsou prostupovány. Stupňovitou pyramidu nejprve tvořily pouze 4 úrovně. Obsahovala 280 000 kubíků kamene. To představovalo přesně polovinu objemu konečné pyramidy. Před ní byly umístěny energetické sloupy, takzvané ČET sloupy, které tvořily elektromagnetickou cestu až do kamenolomu. To umožnilo přepravu materiálu do končení projektu. Pyramida dostala další 2 úrovně. Tedy dosahovala výšky 60 metrů, podle posledního měření 57,974 metrů. Po dokončení byla váha pyramidy 900 000 tun. Vznik energie a rozsah jejího účinku závisí na množství vibrující hmoty. Pozoruhodná je velká elektrická cívka ze zlatého drátu, která byla instalovaná na plošině v šachtě. Její pohyb způsobil pulzující efekt. To ovlivnilo frekvenci elektromagnetického pole pyramidy. Zde jsou vidět dřevěné trámy, ke kterým byl připevněn výtah s cívkou pro vertikální pohyb. Tento obrovský elektrický stroj, navržený Imhotepem, vyžadoval mnoho úsilí, času a zdrojů. Ale zisk byl obrovský. Energie sloužila pro usnadnění práce, pro meditaci a také pro zdravotní účely. Generovaná Tachynova energie ovlivnila délku mozkových vln a tím zvýšila mentální sílu a elektrické pole člověka. Egypťané pravděpodobně převzali tyto technologie od obyvatel ztracené civilizace Atlantidy. Pyramida využívala technologie založené na principech kvantové mechaniky. Teprve dnes je postupně objevujeme. V Sakaře byla poprvé použitá zvuková a elektromagnetická pole ke zvýšení vibrací studentů školy Okembová hora. Egypťané jako první použili lité kamenné bloky ve stavebnictví. Po objevení chemického vzorce pro výrobu kamenných bloků byli Egypťané schopni vyrobit první dlaždice. Jako turista procházející pyramidou zjišťuji, že opatření zveřejněná ve filmu byla záměrně instalovaná za účelem výroby energie. Nyní tyto technologie, které jsem uvedl, zkoumáme a mohou najít opět uplatnění.
Když je zhodnotíme, dojdeme k závěru, že všechna stavění úpravy pyramidy naznačují, že letecký proud byl v té době vyráběn pomocí dioritu z krystaly, křemene a 40 000 misek a váz. Série videí o tajemstvích Egypta, jako je tato, je časově náročná. Filmy zotovují pouze za pomoci rodiny sám. Chcete-li moji činnost podpořit, najdete bližší informace v popisu tohoto filmu.